Ahojte, moji milí kamarádi, já vás zdravím opět tady na YouTube, na mém kanále Liana. Chtěla jsem vám ještě jednou moc poděkovat za všechny přání, které mi přišly, protože minulý týden v sobotu, respektive 20. března, jsem oslavila svoje 35. narozeniny. A já jsem si dala takové předsevzetí, že bych chtěla točit každý týden. Tentokrát to nějak jako by nevyšlo, protože přeci jenom jsem tady měla doma docela dost práce, přesazovala jsem kytičky a dělám malou rekonstrukci v ložnici, takže přeci jenom nějaké to běhání kolem bytu bylo docela hodně, takže jsem zde zase zpátky. Já jsem si zasadila, tuším, že to bylo někdy minulý týden, tady pažitku. Já jsem koupila takové sáčky malinké v Lidlu, byly zhruba, já nevím, do 5 do 10 korun, takže jsem si řekla, hele, já to zkusím, vypadá to docela dobře a musím říct, že žádné zkušenosti se sázením nemám. Jako první jsem teda zasadila rajčátka, kritici pojďte klidně do mě, protože vůbec nevím, jak to má vypadat, jestli je to dobře, přeci jenom jsem se podívala na nějaké ty videa na YouTube, ale říkám si na to, že to chci mít někdy na balkóně, nechci toho mít moc a chci to mít takhle jako by pro radost a zkoušet. Řekla jsem si za 5, za 10 korun, není co řešit, buď to vyjde, nebo to prostě nevyjde. Takže asi zhruba po týdnu, až jsem nevěřila, mám tady rajčátka, já jsem si trošičku musela stáhnout žaluzie, aby na to šlo hezky vidět na tu kameru. Potom jsem si vzala od Nanuka tady špejly a napsala petržel. To už vypadá, že už taky jede. Nějaké bomby tady. No a potom mám tady krásně už pažitku. Takhle. A tady, to nevím vůbec, jestli vyjde, ale něco tady leze a to budou papriky. Sice i jako blondýnka opravdu netuším, jak budu mít papriky na balkóně, ale určitě mi dejte vědět, jestli někdo s tím zkušenosti nějaké máte. No a co a proč jsem se rozhodla dneska to video trošičku udělat jinak. Nejdřív jsem si řekla, že udělám nějaké spotřebované produkty, ale ty jsou pořád tak nějak často v mém případě, což vlastně můj kanál se víceméně si bude specializovat na to téma. Potom jsem chtěla udělat myšařezy a to jsem si říkala, že taky má ještě určitě nějaký čas, ale ono se to s tím jarem tak nějak pěkně jde dohromady, tak jsem si řekla, pojďme vám teda ukázat, i když to možná bude takový trapas, ukázat to, co jsem zasadila. No, jestli to vyjde nebo nevyjde, no to se rozhodně dočkáme trošku později, ale co já jdu teďkom dělat? Já jsem si tady připravila do mísy vodu a chtěla jsem vám ukázat tady takovéhle věci. Nejsou to samozřejmě svíčky Yankee Candle, i když k tomu vám chci také něco povědět. Ale dívejte se, černá čočka. Já to ještě trošku stáhnu, aby to šlo vidět trošku lépe. Takže černá čočka. Beluga a červená čočka a můžete použít i normální čočku. Rozhodla jsem se, že si ji nechám opět naklíčit. Máme to docela rádi, na chleba, do salátu, prostě šunka, sýr nebo cokoliv, posypat naklíčenými tady těmito luštěninami. A pojďme se teda společně podívat, jak co vlastně vypadá. Tak, ještě více stáhnu to okno, aby to šlo vidět. Takže tady máme takovouhle krásnou černou čočku. Jo, všechno tady tohle máte zaklíčeno za pár dní, jo. Nepotřebujete k tomu nic víc než mísu a sýr, to, co máte doma. Oni samozřejmě k tomu existují různé nádoby, naklíčení a tak. Ovšem, oni je mají někdy v DM-ku, zrovna záleží na tom nějakém týdnu, myslím i v tom DM-ku, nebo období jarním a tak. Takže je možná ještě tam objevíte zrovna v tuto dobu, ale opravdu mě vystačí to, co mám doma. Takže takhle mám hrstku, úplně mi stačí, jo, aby se to zase neskazilo a všechno snědlo. Stačí mi hrstka tady této černé čočky. Tak, jako další jdeme na belugu, ať uvidíte trošičku ten rozdíl.
takhle máme belugu. Beluga neboli také černá čočka. Takhle. A vidíte, že ona je černější, než je tady tahle stá. Takhle. Tak tomu se říká beluga. Strašně jednoduchá taky na klíčení, půjde to raz, dva, tři. Opravdu nepotřebuju víc, protože jakmile se to naklíčí všechno, tak toho je samozřejmě velká hromada. No a jako poslední, aby jsme to měli třeba komplet, nebo ještě můžete samozřejmě přidat klasickou čočku, tu zelenou, ale já chci takové drobné mít, tak mi stačí opět takováhle hrstka, jo, červené čočky. No a já to všechno samozřejmě nechám v té vodě. Takhle máme všechny ty luštěniny v jedné míse a já to vždycky nechávám přes ten jeden, maximálně dva dny v té vodě a posléze jenom čistím, jo, jako by to sleju, tu vodu a už ty semínka nechávám jenom v tomhle sítku, bez vody, jo, jenom takhle. Prostě vezmu ty semínka, vezmu pěkně ty luštěniny, propláchnu v tom sítě ty luštěniny a už je nechávám jenom na tom sítu a takhle si je dám do toho, do té mísy okapané. Toto dělám každý den, někdy dvakrát za ten den ty luštěniny propláchnu a nebo jenom jednou za den, záleží podle času, nechávám si to pěkně takhle na stole, okapat a čekám, až se mi naklíčí. Samozřejmě to poznáte, když už je to hotové, že už je to pěkně naklíčené. To je samozřejmě jedna věc. A druhá věc je tak, že to poznáte, že to normálně ochutnáte a není to tvrdé, je to pěkně jemné na zkus. Jo, takže máme tady tuhle tu krásnou kombinaci. Jo, takže ještě jednou zopakuju ten postup. První, maximálně druhý den nechávám pěkně luštěniny v míse. Druhý nebo třetí den sliju luštěniny pod tady tím sítem. Jakmile je to slito, už bez vody, bez ničeho, nechávám jenom takto položené na té míse. Bez vody, bez ničeho. A každý den, jednou až dvakrát za den, jenom mírně proplachují a je to. Nepotřebujeme k tomu žádnou speciální nádobu. Opravdu nám vystačí to, co máme doma. Takže teď dávám sítku pryč, protože budu jeden až dva dny čekat, jak to pěkně bude pracovat v té vodě. Takže máme tam černou čočku, belugu a červenou čočku. Tak. Možná jste si tento týden mohli všimnout, že v Kauflandu mají super akci na Yankee Candle. Ty menší byly za 350 korun, ty větší už netuším, za kolik byly, ty jsme ani nebrali. Ale mám tady malinkou sbírečku, kterou mám takto v obývacím pokoji. Tady mám Yankee Candle, nějaký floral candy. Tady tohle je úplně super, ta lampička na to, ty jsem dostala k Vánocům, už nevím kterým, ale bohužel i hned nějak jakoby praskla, takže zcela výjimečně používám tady tuhle svíci nebo lampičku. A vzadu tady mám Yankee Candle, takovouhle bílou. Čekala jsem, že bude trošku vonět jinak, ale jako jo, je v té polovině, nemůžu říct. A potom jsem měla vlastně svoji tady tu Yankee Candle Guava. Mě zaujala právě ta nabídka v tom Kauflandu, protože jsem si řekla, super, těch středních nemám moc, neboli vlastně žádnou, jak se tak dívám. Ale koupili jsme tady tuhle tu banánovou, mangovou a potom ještě jednu. A to mám někde úplně na jiném místě, ale to nevadí. Ale co jsem chtěla říct, že bohužel, teda, a já nevím, jestli je to jenom proto, že to bylo pro ně nějak vyrobeno pro ten Kaufland, nebo proč se to tak děje, nebo jestli je to celkově prostě takto nachystáno. Vám to ukážu, co já mám za problém a nevím, jo. Já mám totiž takový krásný prstinek. A tady ten prstinek se vždycky vešel na tyhle velké, jo. No a já si myslím, že se vyjde i na ty malé.
A vůbec na ty malé to jako teda nedrží. Ten prstinec, prstínek nebo prstenec se tomu říká, už nevím. Takže bohužel neudělám si tu radost, že si to zapálím takto. Prostě na tom to nedrží. Je to úplně stejná velikost, takže mi tam ten prstínek, ale já s prstenec vůbec nedrží. Takže nedá se nic dělat. Mám jenom na tady těch velkých svíčkách. Ale oni úplně bezvadně. Kdybyste někdo chtěl vyzkoušet, nevím, jestli tam ta akce ještě bude probíhat, tak byl to super kup. Takže mám tady teda tu banánovou, mangovou, úplně krásně obě dvě skvěle voní. A posléze mám ještě tady tuhle tu jednu a ta nám asi voní nejvíce. Je taková spíš dosladká, takže tady tuhle tu máme moc rádi a palíme teď na večer v těchto dnech tady tuhle tu. Co se týká teda těch kytiček, které jsem přesazovala, tak to byla tady tohle ta. Já to mám ráda, když jsou hodně nahusto, prostě vedle sebe. A baterka. Nahusto vedle sebe. A aby to nějak potom vypadalo, jo? Protože oni samozřejmě mají tu tendenci jako růst takhle prostě všude kolem. A mně se hodně líbí, když je to takhle prostě naňahňané při sobě. Tady mám kytičku, nevím teda, jak se jmenuje. Jestli by to byl starček nebo někdo, netuším, ale můžeme dohledat samozřejmě. To mám zrovna jenom takhle nasazenou, tu jsem dostala, takže uvidíme, jak se mnou tady s kamarádí. Dva vánoční kaktusy. Teď vám vlastně ukazuju to, co mám v obýváku, protože v ložnici, co vám ukážu příště, tam, jak jsem říkala, probíhá taková rekonstrukce, takže mám teď jenom omezený prostor. A co jsem vám chtěla hrozně ukázat, je tady tento úžasný květináč, ze kterého já jsem úplně jako ze začátku byla proti, protože jsem si říkala, co na tom každý vidí, ježíš, jako zavřené oči nějakého Číňana, nebo co mít doma. Ale potom jsem teda neodolala, našla jsem k tomu nějakou vazbu a dala jsem si do něho taky nějakou kytičku. Já úplně nejsem kytičková, neumím se o ně moc starat, takže když něco doma nechcípne, tak je to víceméně zázrak. Ale orchidejek to mám na okně docela hodně, ale ty chytly nějakou nemoc, takže se tím teď zabývám. No a máme jaro samozřejmě, takže nějaké kytičky jsou i ve váze. Bohužel narozeninové tulipány dostala jsem od sestřích asi 35, tak ty už to nepřežili. Ale něco málo přežilo tady z těch mini karafiátků a gerber. To jsou vyloženě moje barvy. A karafiátky, tady ty mini, ty jsou úplně jako wow. Je mám moc ráda. Tady už usychá jedna potvůrka. Musím se na to ještě podívat a pořádně zastřihnout. Popřípadě dávám do vody cukr, aby lépe vydrželi. Něco na tom opravdu je. Takže, tak to ještě jedna narozeninová. Pak si říkám, jestli tohle nakonec není náhodou ten starček. Ten jsem teda jako přesazovala a to jako teda byl masakr to přesazovat. Protože těch suchých lístečků tam bylo opravdu mraky. Takže jedno po druhém jsem tak plně pěkně stříhala a já nevím co všechno a dala to tam znova. A vůbec teda jako netuším, jestli se to chytne. Tady jsem nenechávala zakořenit. Ale co jsem nechávala zakořenit, jsou právě tady tyhle ty. Jak se tomu říká, blázen? Nebo já nevím jak. Takže ty jsem vzala po lístkách a nechávám si je tady pěkně zakořenit. Jo, takže já potom vezmu ten trst a zase hodím to potom do květináče, docela nahusto, jak už jsem říkala. No a tady mám takové pěkné fialové. Takhle a potom jeden tady tenhle ten. No to přežilo a snažila jsem se to zachránit, takže rychle zakořenuju. Jinak jako říkám, no já na kytičky úplně moc nejsem, takže nevím, jestli to všechno dělám správně, ale to se dozvíme s časem, že? Jestli natočím nějaké to další video, jak to dopadlo a jak jsem to zasazovala, přesazovala, protože to jaro je na to teď úplně ideální. No a tady na lednici už to mám zase takhle pěkně
nahusto zasazené, tady v tom růžovém, a je v tom hrnku zase nechávám zakořenit. No mám jich tady těhle mraky, no proč, že? Protože je to jediné kvítko, které u mě nějak vydrží. Myslím si, že není úplně náročné pro nějaké začátečníky, co se chtějí něco naučit. Takže tak to vypadá to i moc pěkně na té ledničce. No uvidíme, jestli se to chytne. Měli by a dáme si zase vědět někdy příště, jak to dopadlo. Když už jsem v té kuchyni, tak vám rovnou ukážu, protože mám pračku se sušičkou v kuchyni, tak vám ukážu tady tento univerzální ger Purie. A chtěla jsem podpořit Českou republiku, protože tady tato značka je vyrobená v České republice, nebo tento gel je vyrobený v České republice. Jo, tady můžeme vidět, je to 30 dávek, výrobce Solira. A můžu říct, že nádherně, nádherně voní, opravdu mile, mile překvapil a pěkně pere. Co se týká bublinek, úplně akorát dávka, snažím se vždycky dodržovat to, co je na druhé straně od toho výrobce napsáno, takže úplně v pohodě. Skvrny jsem žádné neobjevila, když tam bylo v prasci nějaké oblečení s těmi skvrnami, takže úplně na pohodu. A našla jsem ho v Albertu. Jo, tuším, že stál dokonce tady těhle, kolikže to má? 3 litry. Se ani nezdá, ježiši. 3 litry vyšly na zhruba 80 korun. Říkala jsem si, no, od toho nemůžu úplně až tak moc čekat, ale opak je pravdou, byla jsem hodně mile překvapena. Takže určitě pro něho utíkejte, no za 80 korun, takováhle paráda, co vám to udělá, krásně to voní, myslím si, že bomba. Hlavně také podpoříte Českou republiku. Ještě jsem se s váma chtěla pobavit o krémech, které teď používám na den a na noc. Samostatné video o tom, co mám a nemám v koupelně, bude určitě natočeno později, ale sami mi řekněte, prosím vás, názor na značku Nuance, kterou výhradně koupíte v lékárně doktora Maxe, a já teda nevím, co se o tom mám myslet. To je prostě moje teďko takový aktuální stav. Tady tohle to je sérum, tady tohle je nějaký anti-aging day cream, tady tohle je ale ovšem značka, aby se to nepletlo, Avonu. No, takže tohle to maličko stranou, no nevadí. Ale měla jsem i tu kombinaci samozřejmě s tím nočním krémem, tady tu značku Nuance, a úplně nevím. Mně se to zdá být na můj pleť docela dosti masné. A říkám si, jo, mám hodně problém hlavně s očima, ať cokoliv dám pod oči, ať je to teďkom, kterou teďkom používám značku, je Tiande na oči, tedy oční krém. Zdalo se mi to jakoby fajn, je to s nějakým hadím, nevím čím. A říkám si, jo, tak všechno mě pálí. Jakýkoliv krém, který na sebe dám, tak mě prostě pálí. Pálí mě ty oči, všechno se tam dostane. Nesnažím se, prosím vás, nějak ten krém dávat úplně pod ty oči samozřejmě, ale jakmile spíte, tak ono se to nějak prostě do těch očí stejně jako dostane, bohužel. A já už si opravdu nevím rady, co bych na sebe mohla dát, abych s těma očima byla v pohodě, protože druhý den vypadám jako ubrčená žížala, jako úplně na rovinu. No nevadí. Hlavně ještě, když už jsme teda u toho, tak vám přeci jenom tady ukážu alespoň to první patro. Mám tady Rior, docela mile překvapil, i protože mám docela problematickou pleť, tak se nedoporučují docela takové jako bylinkové vody a tak. Ale musím říct, že tady jsem byla hodně, hodně mile překvapená. Mám tady tedy hydratační pleťové tonikum, zatím mi to neudělalo nic prostě špatně s tou pletí, že ji mám problematickou celkově, o tom vím, ale jako nemůžu na to nějak nadávat. Tadyhle Botanical Milk Garnier. No, radši mám to mokré čištění ve vaně, koupím si nějaký kvalitnější prostě gelík, kde ten make-up sundám. Nepoužívám to nějak často, ale z čeho jsem nadšená, je tady ta Avon Care Avocado. To je tedy z Avonu, jak jsem řekla, je to maska s papají, ne, s avokáda,
Hlavně, že teď jsem to řekla, že prostě trubka. No a tady tohle je moc fajn. Moc mě to překvapilo, mám to ráda, takže jednou za ten týden se snažím na sebe dát tady tuhletu masku. Někdo dokonce má takové ty rituály, že vždycky v neděli nebo vždycky ve středu. No já to obdivuju, protože jsem docela lajdák na tyhle věci. No a tady také můžete vidět můj největší oblíbenec na odličování očí. Opravdu to je snad jediný odličovač, tady ten dvoufázový s modrou vodou nahoře a dole s tím takovým tím olejem bezbarvým, který mi těm očím vůbec nevadí. Tak, a tady už se o tom zbytku, co tady je dál, rozvykládám určitě příště. Jenom taková ochutnávka, jo, co tady je, no tady toho moc není. Ale mám tam hodně věcí ještě, co vám chci ukázat v takových těch nakoupených produktech, co teprve budu spotřebovávat, což je určitě zajímavější, protože já jsem ten člověk, který vždycky musí mít něco prostě v nějaké té zásobičce pod umyvadlem, aby jich, kdyby náhodou něco došlo, ať okamžitě mám něco dalšího po ruce. No a tímto já se s vámi loučím, mějte se moc hezky, já se zase budu těšit na další video, dneska to byla taková rychlovka, ale to vůbec nevadí, jenom ať víte, že jsem tady pro vás a s váma a nezapomeňte si užívat teďkom krásného sluníčka, no konečně to máme tady a zrovna dneska se nám posouvá krásně čas, takže si toho sluníčka přece jenom díle užijeme. Takže ještě jednou, mějte se moc hezky, buďte na sebe hodní a mějte se krásně. Vlastně.